Na samém počátku nebylo vůbec nic. A potom to nic jen tak samovolně transmutoval do prapůvodního něčeho. A to pak náhodně explodoval do prapůvodní fyzické hmoty. Tento nemožný výbuch z nicoty vytvořil nekonečné vákuum vesmíru a ze zbytku výbuchu se za pomoci magické síly, co nemá žádný zdroj a původ, sformovaly planety. Tohle všechno, co vzešlo z ničeho, vystřeluje náhodnou a nekonečnou prázdnotou v mnoha nepředstavitelných rychlostech po věčnost věku. Takže v podstatě jsi naprosto bezvýznamná špetka prachu uprostřed ničeho, žijící na točícím kamínku, hříčka přírody, evoluční omyl. Dokázali vás přimět věřit tomu, že jste náhodně zmutované rybí opičky, žijící na žhavém, vodou obaleném kameni, letícím skrz nekonečný a nebezpečný vesmír, aby oni si mohli hrát na vašeho boha. Celé vaše vnímání reality bylo postavené na naprosto divokých a nepotvrzených teoriích a počítači vytvořených obrázků, za které ještě platíme těm stejným lidem, co nás otročují. Je čas se probudit a otevřít svou mysl, přestat slepě uctívat jejich heliosexuální slunce uctívající kult, který vládne tomuto otrokářskému systému, protože právě oni nám tají skutečnou podstatu našeho světa. Žijete v elektromagnetické pláni setrvačnosti a je zde nespočet vědeckých důkazů, co tohle tvrzení podporují. Žijeme v inteligentně vytvořeném, geocentrickém, topograficky vyrovnaném světě, středu všeho bytí, hvězdy jsou na naší nebeské klenbě a není žádné jiné místo jako tohle. Nekonečné vákuum vesmíru neexistuje, ale žijeme na nekonečné pláni setrvačnosti. A oni před námi schovávají další území za pomoci nejdéle fungující mezinárodní dohody na světě, zvané Antarktická dohoda. Všechny hvězdy jsou v uzavřené rotaci kolem polárky. Polární hvězda je fixní, nehybná, po věky věků, sedící na trůnu nad naším magnetickým severním pólem, který je zdrojem veškerého života zde na pláni setrvačnosti. Bylo nám všem od narození lháno, aby nás vládnoucí elity mohly držet v pomyslných řetězech na jejich daňové plantáži ohraničené vymyšleným vesmírem. Je zde nekonečná pláň s nekonečným bohatstvím a celá schována za ledovou zdí. Je čas začít vyslýchat ty sebezvané autority a začít provádět vlastní vyšetřování a dělat si vlastní závěry. A tak vlastně jediný, kdo nás dělí od pravdy, jste vy samotní. Chtěl bych všem, co stále poslouchají, poděkovat a požádat je o sdílení, protože jen společně můžeme zastavit tohle otrokářské divadlo.